Následuje bod číslo 7, diskuze. Pan Destroje? Já se taky trochu zabývám projektováním, nebo když se tím živím. Nechci mluvit za pana Vašáka, pochopitelně si svůj projekt musí obhájit, ale aspoň pár věcí na vysvětlenou. Co se třeba sleduje tímto hmotností, profilem, já už si nepamatuju, co všechno tam pan Žurek četl, co se tím sleduje. Především se tím sleduje změna klimatických podmínek. To je prostě obyčejná fyzika. Jestliže máte stožár, který má 7 metrů, je to pro silnici číslo 3 a má výložník, tak si vemte tu obrovskou páku, to rameno síly, který působí při nějaké rychlosti větru. Protože u nás se ty povětrnostní podmínky dost razantně poslední dobou mění, proto si myslím, že i pan Vašák celkem, tak jak mu i zákon ukládá, sleduje ekonomiku toho projektu, čili my možná teď platíme něco víc, anebo nastaví ty podmínky tak, aby to světlo vyhovělo samozřejmě v předpokládaných parametrech po dobu své životnosti. A jenom, aby jsme nemluvili obecně, vezmu takový konkrétní příklad. Když se projektoval hromosvod podle staré normy 341390, uvažovaly se proudy 50 kA. Dneska se uvažují proudy 200 kA, který běžně na, aby se to nezakottal, mapy bleskových jevů, se dají, hydraulické mapy, se dají zaznamenat a ČKAIK vám řekne, že máte projektovat hromosvod na proud 250 kA. Takže třeba i to krytí odpovídá nějakým podmínkám, ono krytí je vždycky minimální. Jo, není stanoveno krytí, vždycky minimální krytí, elektricky myslím. Takže pokud je stanoveno minimálně IP64, tak IP66 samozřejmě vyhoví. Je jenom lepší pohledu na ty parametry, co se týče odolnosti vůči stříkající vodě, tlakové stříkající vodě. Takže pokud jste se třeba pozastavovali nad některýma zdánlivě nesmyslnýma číslama, myslím si, že by se dalo vysvětlení hledat tady. A potom ještě tam byla ta teplota, ono je to asi nešťastně formulované, jenom co se tím myslí. Ty světla, už to není samozřejmě kus železa a kus drátu a nějaká sodíková výbojka, jak to byla kdysi, je to narvaný elektronikou a ta elektronika samozřejmě musí být konstruovaná na teploty, které se tam můžou vyskytovat. Jistě pan Marek, pokud bude potřebovat mě doplnit, tak něco k tomu řekne. Říkám, je to možná nešťastná formulace, ale sleduje se tím to, aby ty svítidla během nějakého skladování nedegradovaly. Čili on asi ten, kdo to tam napsal, sleduje tuhle tu podmínku. Jak je to formulovaný, to už je jiná věc. Jo? Jenom kam asi tím mířil, vám to naznačí, trošku na vysvětlení. To každý pochopí, jo? Že buď je tam maximální teplota, nebo interval teplot, minimální až maximální, ale když je tam napsáno více než 80, tak ono, víte, elektrikář končí u 105. Ale jak říkám, je to nešťastně formulovaný. Jo? Dobře, takže upozorníme na to, oni už na to upozorní, pár takových drobností na vysvětlenou, abyste snad se nedívali na některé věci úplně zdaleka. A ještě jednu věc, bych k tomu měl, pane Žurku, co se týče vlivu mé paní na chod firmy Saturn, tak ho má asi takový nechodí. Já vycházím ze zákona, že si myslím, že jste osoba blízká. Ne. A zákon říká osoba blízká. Osoba blízká sice paní Zavěčičová je, no a to říká zákon. Ale rozhodně. To já nevím, já nestuduju prostě, kdo má co na co vliv, ale prostě jste vůči paní Zavěčičové osoba blízká. Prostě, a to říká zákon i jednací řád. Sorry, já jenom cituju to, co je napsáno. Tak, když nám nevadilo minulý volební období, že si rada schválila osvětlení v Karlovicích, to bych asi školy a... Tak nechme tady to debatu, teď už tady nevtahujme a přejdeme na další bod a to je diskuze. Takže kdo se přihlásí do diskuze, nebo to už možná běží, takže to už bylo součástí diskuze. Dobře. Tak, hlásí se ještě někdo do diskuze?
Pokud ne, tak přejdeme k závěrečnému bodu dnešního jednání.